Dámy a pánové, já si dám mýho dalšího dílu na hru Call of Duty Black Ops. Jdeme okamžitě na další misi s názvem... Nevím jakým názvem, ale teď budeme hrát za Hudsona a Weavera. Víte, že Hudsona nemám rád. Je to nejvíc na piču, protože s tímhle typkama vždycky mám tolik failů. A prostě... Zlatý Woods a... A už to musím kropit. To kropíme normálně, jak nevím co. Pojď. Co cover? Tyho, vás tady je, ty vole, jak vos. Tak. Tak. Ještě žiješ? Sorry. Dobré. Oh, sorry. Oho, ty vole. Dobré, ježiš, sorry, kam, oho, mu to pe rozežírá oči. Svině. Oho, oši, zabijte ho. Dobré. Jako mezi náma, já vůbec nevím, kam skillím, jo. Dobré. Kde jste otevřel? Jonesy? Nebo Fletchere? Já jsem vůbec o tom nevěděl, že to otevíráte. Granáty pojebané. Au. To tam je. Dobrý. Klidu. Dobré.
O. Oh. Málo munice, nekec. Nekecej. To je dement, to je dement. To je dement. Ty vole, ale... Ochranný objekt byl poškozen. Výbor si vystaven účinku Novi Six. Jako, komu to cpeš? Ale dobrý, mám teď aspoň... Byl úplně čistý. Já je seru. Měj se. Ultra, přeskok. Aha, to je můj. Sorry, sorry, sorry. A ještě tady. Dobré. V pohodě, v pohodě. Jebu tě. Dobrý, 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 v pohodě, v pohodě. Tady už bychom nemuseli používat novou Six. Ale já mám... Ne, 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 ne. Enfield. Dobrý, dobrý. O. Tady ta zbraň je moc dobrá. Jaká akce toto? Máš granát. Nemáš granát. To jsou faily, to jsou zase faily.
Uni! Vivre! Kurva! Enemy down! Zajistřiváš. Ale proč ho... Nezabijete. Vy jste úplně... S inteligencí úplně nízko. Hoši. Protože typci tady jsou úplně v náběhu na nás. A vy skrýte půl na to jednoho, všichni, ale. O, vole. Kokote. Já si musím zpátky pro tu zbraň. A. Tak. Běž! A? Nesmrtelní debilce a musím tam chodit já, který vole má málo života vždycky. Mě začínáš už srát tady ten. Ano, jdu nalevo, budu tě poslouchat. Au. Auč. Ne. On uteče, vole, on uteče. To sýkaš, chlap. Dobré. Musím poškávat na nose, počkej. Dobrý. V klidu. Můj bože, doufám, že to musel hrát celý znova. Dobrý, už odsaď. To jsem rád aspoň. Aspoň, že jste teďka na mě udělali zradu. Co to je? Co ta hra se mnou dělá? What? Co to je? Co to bylo zas? Ta hra se mnou vymrdává. Solidně ale. No vole, drž hubu. Stanice Skory bude v tvojí prdeli za chvilku. Přesně tak.
Děje se, já to budu hrát celý znova. Asi. To je tak spíčená hra. Dámy a pánové. Tuhle tu misi dotočím v příštím díle. Já se s váma loučím, nevím, co se zase stalo za chybu. To je tady to Black Ops, mi posledou retrigruje tak mezi náma. Jo? Trigrujeme to, já dojedu tam, kde jsme skončili, tam to zase zapnu. A dotočíme tu misi. Já se s váma loučím. A uvidím se u dalšího dílu, tím teda čus.